Jednoho hezkého dne vyrazil doktor na návštěvu země. Bohužel mu klidná návštěva tak úplně nevyšla. Hej! Hej! Sakra, jste v pořádku? Hej! Konečně! Sakra, myslel jsem si, že jste mrtvej! To snad není možný, moje hlava! Díky bohu, že vás to hladilo nezabilo. Sakra, co se stalo? Dával jsem si odpočinek od práce a tak jsem se popíjel. To je dneska hezky. Ach, chtěl bych pití. A omylem jsem se opřel o špatně dané kladivo, které spadlo. O, zpátky do práce. Že spadlo, jsem si všiml až ve chvíli, když jsem ze stola viděl nějaký divný záblesk. A pak už jsem tam jenom viděl, jak tam ležíte. Já jsem se regeneroval. Nový tělo. Vlasy. Ženský půl přitahovat. Sakra, namazovat sanitku? Jo! To je blázen. Čas, abych vás zkoušel své nové chutě. Jak smrdné, ty lidi. Dal bych si mám dýňu. Pane bože, takovou hrůzu jsem ještě nepil. Kafe, mám to. Já mám chuť na kafe. Doktor takhle postupně zkoušel mnohé chuti. Ale po každý to dopadlo stejně. Pane bože, to kafe vynalize snad sám ďábel. A co takhle? Levý prsty. S pudinkem. Konečně jídlo, který je dobrý. Zase ty? Co tady sakra děláš? A proč ještě levý prsty s pudinkem? Chceš taky?